Krásný den všem. Vítám vás u nové epizody podcastu Tanec myšlenek. Dnes na téma jak na finance a mám tu svého hosta Honzu Zikla. Ahoj Honzo. Ahoj Míšo. Tak, já bych tě ráda stručně, jasně výstižně ze začátku představila. Seš podnikatel v oblasti financí a seš zakladatel Los Locos. Mm-hmm. Tak, to bylo takový úplně... Perfektně stručný. Jasně stručný. A řekneme si, co si teda dneska vůbec povíme. Mm-hmm. Jako první si povíme, co to vlastně je nebo jsou Los Locos. Mm-hmm. Potom jak na finance, co to vlastně ty finance jsou, jak myslet do budoucna, jak na ně nahlížet. A potom tady máme třetí okruh, finance a budoucnost. Jasně. Jak se na ně zaměřit. Tak. Ještě něco, co bys rád řekl k úvodu? Já si myslím, že takhle nám to bude perfektně stačit, protože jo? Nás to hodně pohodí, ty témata si myslím. Super. Tak jo. Tak jdeme na to. Co to je vlastně to Los Locos a proč to vzniklo? Los Locos Akademie je vlastně, my jsme to že jo, řešili spolu, mm-hmm. ale je to vlastně projekt, který by měl pomoct vytvořit určitou skupinu lidí a vůbec atmosféru, která podpoří víc mladých lidí k tomu podnikání jako takovým. Protože se hodně setkávám s tím, i mý starty takový byly, že když se člověk rozhodne v nějakém mladším věku podnikat, dejme tomu kolem těch 20, 25, což už dneska je poměrně častý, no častější, než to bylo, určitě. Tak nevím, jak u tebe, ale ta podpora u mě jako z toho okolí nebyla úplně jako valná, jo? To znamená, hodně se tam na tom startu potýkáš s věcma typu, to ti neuživí, to nedělej, je to strašně riskantní, to se povede jednomu z milionů a to ty zkrachuješ, určitě... zavřou tě, jo. Jo, přesně, úplně nejčernější scénáře, jako, který existují. A mně to přijde strašná škoda, protože kolikrát ty mladí lidi mají dost dobrý nápady, přemýšlej nad tím dobře, mají ten zápal, ale bohužel někdy jako z toho nedostatku té podpory to nedotáhnou. A hele, mám lidi kolem sebe, kteří ve 20 zakládají e-shopy jako na nože, že jsou schopni si sami jako najít dodavatele z Číny, vymyslet celý e-shop, vlastně i logistiku a tak dál. Wow. A jako dobrý. A tohle si myslím, že by bylo fajn tyhle lidi propojovat a dělat jim to prostředí, kde se můžou setkávat a my jim předat nějaké zkušenosti z toho. Tím, že se živím obchodem, tak prostě stovky obchodních jednání za sebou, nějaký plánování, strategie a tak dál. A vůbec to válení se ve své vlastní hlavě, jak vůbec to podnikání, protože je to prostě spjatý s tebou jako takovou, tak jak s tím vlastně jako válčit, nebo jak s tím pracovat. A dělat jim tu podporu, kterou někde jako nedostávají. A to by se mi strašně líbilo, aby to český jako podnikatelský podhoubí tady jako mohlo víc trošku růst. Takže by se dalo říct, že to je takový jako vzdělávací portál nebo jako platforma trošičku, ale i zároveň komunita lidí, která se navzájem bude podporovat a posouvat dál a navzájem se budou inspirovat a je to teda hlavně mířený na kohokoliv, ale hlavně na tu mladou generaci, která chce začít podnikat, neví jak, nemá tam tu podporu z toho okolí, protože většinou se přesně, jak jsi zmiňoval, se jako bojí to okolí, že to není dobrý, protože nejlepší se zaměstnat, pracovat od pondělí do pátku 8 hodin. To je prostě ta cesta, na kterou jsou všichni zvyklí. Tak jako prorazit s tím, že hele, pokud tě to baví, tak jdi do toho, my tu jsme pro tebe a zvládneš to. Přesně. A vlastně super. I jako mít tu možnost si někde jako v bezpečí otevřít s tím, jaký nápad to je a dostat na to nějakou zpětnou vazbu, která je jako konstruktivní a ne přesně blbost, zahoď to, vůbec to neřešte. Jo, to jako... To ti nic nedá vlastně. Nevypípneme. Přesně tak. No, takže ideální stav, protože já se hodně rád potkávám s lidma, protože tam se někdy dějou ty zajímavé věci, tam se dá nacítit ta energie a je to vlastně příjemnější. Mám to jako radši než přes obrazovku nebo nějaký offline nebo online, sorry. Ale ideální stav je, že prostě máme, spolu jsme vymysleli nějaký seminář, že jo, který prostě jsme... vykopli špatně timingově, ale to je přesně ono, je, jako staly se nějaký věci, je důležitý se z toho poučit a pak zase to udělat líp, že jo. Přesně ale tak. Máme prostě připravený jako dobrý seminář pro ty mladý lidi, aby přišli základy nějakého podnikatelského přemýšlení, získávání vlastní odpovědnosti, jaký věci je vlastně se sebou dobrý udělat předtím, než vůbec do toho podnikání vstoupím. A co by vlastně už mělo mě po té podnikatelské cestě doprovázet celou dobu. Protože to podnikání bude ve finále tak dobrý, jak dobrý budu já.
To je jako neoddělitelná nádoba a jako jak bude vypadat moje podnikání, když na sebe budu kašlat po fyzické stránce, po psychické stránce, po stránce nějakých mých dovedností, vědomostí, networkingu, protože jako jsou ty sociální studie, kde mi to říká, že jsem v podstatě průsečík 5 lidí, s kterými se jako nejčastěji spotkávám. Mm-hmm. Můj mindset, můj příjem, všechno, co vlastně v tom životě dělám, tak je ovlivněný těma 5 lidma, se kterými se vidím nejčastěji. Takže ono jako není náhoda, že ve svých 30 najednou budu říkat ty samý jako blbý keci, jako můj táta a moje máma na ty samé situace, do kterých se budu dostávat, pokud to neudělám jinak. Mm-hmm. A pokud si neřeknu, jako chci to takhle, OK, nechci, super, co udělám pro to, aby to tak nebylo? OK, tohle neumím, takže asi by bylo dobrý se potkat s někým, kdo to už umí, aby mě to jako a naučil se. A tu hlavu si jako z toho vytáhnout někde, protože jinak to je fakt jako přes kopírák a to jako se můžeme bavit o terapiích a jako rodinných traumatech a tak dále, že si to takhle všechno jako táhnem v tom batůšku a jako za sebou a jdeme, jo, a jdeme a myslíme jako, si, že dojdeme někam hrozně daleko. A vesele si jdem tím jako životem dál, no, jako s těma samýma věcma furt dokola. Je, jsem strašně ráda, že zatím každýho hosta, kterýho jsem měla, tak přijde vždycky úplně na ten stejný základ. A ten základ je ten, jako poznat sám sebe a no, sebeláska. A to je jedno, jestli děláš v lékařství, jestli trénuješ jogu, jestli trénuješ ve fitku, anebo jestli seš coach ohledně jako financí, anebo jako ohledně vzdělávání. Všude to je úplně základní stavební kámen, který, když ty jako nemáš kvalitní, tak se ti to všechno zboří. Víš? A úplně jako super to fakt slyšet úplně od každého, který tady si naproti mě sedne. A doufám, že už to začne nám všem lidem okolo jako docházet. Víš, že bez toho se jednoduše jako nehneme z místa. A ono to vlastně i dává smysl, protože jako pro koho ten život žijem, že jo? Jako ideálně pro sebe. Takže jako když nemiluješ toho člověka, pro kterýho to celou dobu děláš, tak jako ty věci někdy nedávají smysl. Jsme si schopni jako ubližovat s nějakýma jako zlozvykama, návykama a tak dál. A jako pak jsme někdy jako nespokojení. Akorát to nedokážeme jako rozklíčovat a začít ty věci jako dělat jinak. No. Akorát je tam ideálně pro sebe, ale většina lidí žije pro druhý, aby se zavděčili rodičům, šéfovi a kamarádům. A pak jako na sebe už vůbec nemyslejí. Mně se strašně líbí jedna myšlenka a to je od Bati. A existuje jako knížka Inspirace Baťa od Gabriely Končitíkový. Je to i podcast na Spotify, moc doporučuju. Ale Baťa měl vlastně 10 pravidel jako ideálního obchodníka nebo jako vůbec i podnikatele. A tam je první krok, je priorita já. Ty nejvíc pomůžeš světu, když nejdřív pomůžeš sobě. Tím, že se svět nemusí starat o tebe, že je o tebe postaráno. Jo. A v ten moment máš tu energii, kdy můžeš jako dělat dobře i jinde a můžeš tu energii jako rozdávat, protože ji máš. A tam vlastně ta jeho myšlenka byla, nemůžeš dávat to, co nemáš, jednoduše řečeno. A to je strašně super prostě. A to je rok 1935, prostě 1930. A tam to jako valili. Ta jako Baťova škola podnikání, nebo jak se to jmenovalo, tak jako tam, kdyby tohle dělala polovina dnešních firem, tak podle mě to vypadá úplně jinak. Jako. A to byly taky zaměstnanci, ale ty principy jsou aplikovatelné kdekoliv. Jako. Jsou, ale většinou ty zaměstnanci byly třeba víc spokojenější, nebo zrovna ten Baťa, co se o něm jako píše, tak to měl fakt super jako zaměstnanecký jako ohodnocení a ten systém, který tam měl, což teďka moc ve firmách jako nemáš. Protože si těch lidí vážil, že jo? Jako, když si chceš, aby si ty lidi vážili sama sebe, tak je potřeba si jich vážit taky. Aby jako to dokázali tak někde. Jako to. A to je fakt jako hezký myšlenky, škoda, že to jako někde zapadlo v té historii. No. Že to jako znovu tak jako objevujem skrz tady jako nějaký kouče, podcasty a tak dále, což je fajn. Mm-hmm. Je fajn, že se jako děje tohle. Jenom je škoda, že jsme to jako tam, kde se to začalo dít, tak se to tam jako někde ztratilo. Ono. Asi i nějakým režimem, že jo, a tak dál, že nás to fakt jako oddálilo těch 40 let nebo kolik, jako zbytečně, zbytečně tam ta propast jako někde vznikla. Jako jsou to takový základy, který, jak já vždycky říkám, tak vidíme to jako všichni to víme ze základu, ale nikdo se tím neřídí skoro, jo. Je to tak. To je jako úplně nejlepší, miluju to, ty nejvíc, nejdůležitější věci jsou většinou zadarmo
a můžeme si na to přijít my sami. A to je to nejdůležitější, co jsi řekla, že jsou zadarmo. My si neumíme vážit věcí, které jsou zadarmo, protože když je něco zadarmo, tak přesně v dětství dostaneme hračku, týden si s tím hraješ a pak to letí pod, jako pod topení, ale jako najednou to najdeš v 18, když si poprvé uklízíš pokoj. Jako je, to jsem vlastně hrozně chtěl do koše. Jo, jo. A... Mm-hmm. Já to přesně řeším s klientama, protože jako tam se bavíme o nějakém ohodnocení za práci a vlastně my se domluváme s tím, že oni mě podporují vlastně vytvářet můj network, abych se dostával k dalším lidem a tak dále, ale neplatí mi nikdy jako přímo na těch schůzce, že by mi dávali peníze nebo mi posílali peníze na účet. A já říkám, a to je Baťa zase říkal, nikomu nic zdarma. Ale to zdarma nemusí být z pohledu peněz, ale z pohledu úsilí, stráveného času a tak dál. Takže ono, když si ty věci musíš najít sama, někdy si s nima sednout, popřemýšlet nad nima, aby ti to jako doteklo, tak najednou to tu hodnotu má, protože si do toho musela dát to úsilí, ten čas a tak dál. Ale když tady natočíme podcast, někdo si to poslechne, prostě zhuštěný naše nějaký know-how a x let čtení knížek, videí, jako vlastních životních zkušeností, tak si řekne, ne, dobrý, další podcast. Jo, že jsme hrozně jako konzumenti. Konzumní společnost, ano. A jako málo kdo, a nemám jako iluze, kdo jako tohle ten rozhovor a i ty další jako uslyší, tak přál bych si, kdyby to bylo víc, jasně, že jo. Ale většina to bude přesně další, další, další. Jak na tom TikToku, jak na tom Instači, jak na tom Tinderu. Prostě další. Můžu, vole, stojí mě to 3 cm pohybu palce. Jako to je celý. Hele, i kdyby jeden člověk si to poslech celý, tak pro mě to je úspěch. Protože 100%. Děláme tady něco, co vlastně, já jsem vděčná za to, že ty seš tady, my na to máme čas, další člověk na to musí mít čas, aby to pak sestřihal, aby to tady připravil. Je to hromada času a vlastně zatím to je všechno zadarmo přístupný. Takže pokud ten člověk se chce vzdělávat a chce se posunout, tak stačí jenom kliknout a má tady skvělý hosty, má tady skvělý know-how, má tady jako skvělý vědomosti a znalosti informace a s těma už může pracovat, když je aplikuje do toho reálného života. Zvládl si to ty, zvládla jsem to já, zvládlo to x, y dalších lidí a je to jenom o tom chtít. Přesně, přesně. Tak říkáš, jako ten vstup informační, ten člověk může dostat na klik, ale u toho to jako určitě nekončí, pak se tam má jako odehrát, jo, co tam se mnou zarezonovalo, co mi tam jako dávalo smysl, kde mě to třeba i jako naštvalo, co se tam řeklo. A to jsou ty reakce, které jsme se někdy odnaučili sledovat, protože tím, jak žijeme tím mentálem furt v tom instáči a furt někde ven. Já hrozně rád poslouchám Pavla Morice a on vlastně říká, jako jenom cestou do práce na vás útočí třeba kolem 4 až 6 tisíc jako podnětů, který vás vyzývají k nějaký akci, reklamní poutače, slogany. A my jsme prostě hrozně vytažený ven a někdy jsme se jako odnaučili vnímat jako to, co se děje tady. Někdo řekne tohle, mě to naštve. A už si neřekneme, hej, proč mě to naštvalo? Co to se mnou vlastně jako udělalo? Na jakou tu strunu to zahrálo, tu jako melodii, kterou jako nemám rád? Proč ji nemám rád? A v tomhle jsme se úplně jako odtělesnili od sebe. A pak se divíme, že jsme schopni dělat práce, které nás štvou dlouhodobě. Místo toho, aby jsme dělali to, to fakt jako, co máme rádi. Protože jako na rovinu, kdo si naposled sednul s kavčem, dobrým čajem, na lavičku, doma, se svíčkou, nevím, udělal si to pohodlný a zeptal se, hej, co tě fakt baví? Baví tě to, co děláš teď? OK, baví, ale ne tak tím způsobem, jakým to děláš teďka. Jak to jako předělat, aby tě to bavilo víc? Ten vztah, ve kterým seš teďka, je to fakt ono? Jo a někdy jsme jako podělaný z toho se potkávat do těch jako důležitých otázek a vlastně jako být k sobě upřímný. A to je zase průsečík všeho, ať už to podnikání, i to řešení těch vlastních financí a vůbec jako, to jsou podle mě fakt, jak jsi řekla ty hezky, základní stavební kameny pro to, aby ty věci mohly fungovat. Já když neznám toho člověka, který je tím hybatelem všech těch věcí, což jsem já, ty bláho, tak já nevím, jako proč to mám dělat. Ani jako kde brát tu motivaci ve finále. Protože ten jediný, kdo za mnou bude vždycky stát a bude mě podporovat, anebo mě naopak jako sekat tím bičem přes držku pokaždý, když něco udělám špatně, jsem já. Takže když tam nebude ta sebeláska, tak to bude ten bič. A když tam nebude to sebepoznání, tak nebudu schopný jako efektivně směřovat tu energii do těch věcí, kde to pro mě dává smysl.
Takže jo, já můžu 6x týdně chodit do fitka a bouchat korbu, abych byl jako hrozně hustý jako na plavečáku a budit hrůzu prostě, jak zpívá Marpo vždycky. Ale jako když to nebude moje, tak já z toho tréninku vždycky vyjdu fyzicky vyšťavený jako prase a to bude celý. A ještě za to utratím peníze. Ale kdybych jako chtěl chodit, a teďka řeknu blbě úplně druhý extrém, kdybych chtěl chodit na keramiku spíš kvůli tomu, jako místo toho, co vím, že by mě naplňovalo, protože by to byla kreativní činnost a nepotřebuju mít prostě jako vazbu jako prase. Ale přiznám si to a bude mi úplně volný, co řekne jako okolí, že já jako chlap budu chodit na keramiku. Ale mě to bude naplňovat. Já si dokážu představit. Tak budu 6x týdně chodit na keramiku a nechám bench pressem, nechám ty dřepem a bude mi to čumák. Necháš finanční kariéru a budeš prodávat hrnečky. Třeba, jo, ale jde o to jako vědět to o sobě a přiznat si to a jít za tím, jo. Jako samozřejmě asi jako, jako prodávat drogy, jako ne, zase jako bacha, jako co to jako je, trošku jako přemýšlet nad těma věcma, ale jako poznávat se v tom. My jsme jako hrozně dychtiví po tom porozumění a potom, aby nám někdo naslouchal, ať už je to navazování nových vztahů, ať už je to na rande, jakože ty ženský vždycky, on mi naslouchal a tak dál. Tyjo, jak často nasloucháme sami sobě? Protože to naslouchání a ten zájem, to pokládání těch otázek, je nějaký způsob té lásky nebo vyjádření toho citu. Tak jak často milujeme sami sebe teda v tom případě? Jak často si uděláme to rande sami se sebou? Aby jsme si položili ty dobrý otázky s tou podporou, s tím pohlazením, jako hej, teďka ti nejdu soudit, kámo, teďka si jdem jenom říct, jak to je, abych věděl, jak to cítíš a mohli jsme to jako upravovat. A pak je ten krok, kdy si řekneš, jo, tak teďka to fakt, jako to mi fakt nevyhovuje. Tak aby to nebylo, no tak to jsi úplnej, jo a tohle a začít se tam jako sekat. A to je nejtěžší pro mě třeba, protože já jsem fakt jako ukázkovej, jako sebepranýřováč. Takže jako sám s tím pracuji, taky byť nějaký know-how tam je, ale každý jsme nějaký. A v tenhle ten moment je nejtěžší říct, OK, tohle je výsledek toho, co jsem doteďka dělal. To znamená, tohle já umím zopakovat, tohle je nějaká moje dovednost. Umím se dostat do tohohle bodu, že je mi fyzicky blbě ve stresu, chce se mi každý ráno zvracet třeba, jako, tohle umím. To umím naučit i někoho jiného. Neříkám, že je to super, ale je to nějaká moje dovednost. A vím, že už to takhle dál nechci. Takže super, Honzo, děkuju, že jsi k sobě ten čas dal a tu péči. A jak to teda teď uděláme tak, aby se to zlepšilo? Jo, to znamená nedát tam tu učitelskou nebo rodičovskou jako facku, ale naopak, OK, stalo se. Něco jsi naučil, něco ti došlo a teďka s tou láskou a tou podporou pojďme dál. A to je jako tvrdý, no. A to jako se dostáváme už jako do... Zajímavý. Ale jako na ten úvod za mě to bylo super. Aspoň posluchači jako slyšeli, jaký všechny téma se tam vlastně probírají, co to Los Locos vlastně je, kam to míří, že to není jenom o financích, jenom o tom, jak založit podnikatelský plán, ale i o tom, jak najít sebe a hodně o tom sebevzdělání, seberozvoji, protože ten seberozvoj je napojený na ty finance, ať už chcem nebo nechcem, prostě. A narůst obecně. Prostě. Přesně, prostě je. Takže s tím se dostáváme k dalšímu našemu tématu a to jsou ty finance tedy. Co to ty finance vlastně jako jsou? A za mě těch definicí, jako jasně, je to nějaký prostředek směny, že jo, pokud se koukneme tady do nějakých jako chytrých knížek ekonomických, tak jako, že je to platidlou a tak dál, ale co si myslím, že by bylo dobrý pro to naše jako každodenní fungování trošku vnímat, je to, že je to furt jenom nějaká energie. Jo, já jdu někam investovat, nebo ne investovat, ale já jdu někam prodat svůj čas a svou fyzickou sílu, pokud jsem, já nevím, skladník v Amazonu, nebo tamhle prostě dělám brigádu v KFCčku v Mekáči, anebo nějakou mentální energii mojí, že sedím za kompem a dělám nějakou psychickou práci, psychickou. A tu prodávám za nějakou jako hodinovou sazbu, pokud jsem placený od hodiny, anebo... za to, co odvedu za práci a tak dál. A za tuhle tu moji energii, kterou já tam nechám, tak dostanu peníze. To znamená, ty peníze jsou jenom za mě, uchovatelem nějaký té hodnoty, jenom do té doby, než ji zase vyměním za něco jiného. To znamená, já tady prodám svůj čas a energii, tady za to dostanu peníze a já ty peníze zase můžu utratit za jinou energii. A tam už jako potom za mě přichází jako ty největší... šedý zóny a propasti v tom, jak strašně s tím jako neumíme pracovat.
My umíme vydělávat peníze, jako s tím problém není. Mm-hmm. Akorát pak už jako neděláme úplně dobrý rozhodnutí v tom, kam ty peníze pak dáváme. Protože já tu energii můžu znásobit mm-hmm. a můžu ji využívat jako nástroj pro sebe, anebo ji můžu vyhodit v oknem. To znamená, ten můj strávený čas těch 8 hodin v tom KFCčku, kdy jsem se potil jako prase nad mm-hmm. tou fritézou, udělalo jeden páteční večer, protože jsem hrozně jako hustej a prostě jsem pozval všechny jako na panáka. Takže třeba to jsou přesně ty lidi, kteří třeba všichni jako pracujeme nebo pracujou a to si i myslíš, že je takový ten zásadní rozdíl, že někdo ty peníze má a někdo je nemá. I když by ty dva lidi vydělávali úplně stejně, takže se tam právě může stát to, že ten jeden člověk jako ty peníze bude mít nějaký finanční polštáře a ten druhý je nemá. Tam je strašně jako moc věcí najednou. Mm-hmm. Ať už se bavíme o té sebelásce, ať už se bavíme o nějaké trpělivosti, ať už se bavíme do nějakého vhledu do budoucna, přesně jako mm-hmm. když to budu dělat takhle, tak to dojde do bodu, kdy to nebude hezký mm-hmm. a když to naopak budu dělat takhle, tak to bude super. A ono jako, my nejsme tím, jak jsme jako spotřební a rychlí strašně v dnešní době, tak my neumíme jako přemýšlet v 5letých horizontech, jako vůbec. Jo, je sociologický průzkum, který dělal to, že nabídli lidem buď jako 1000 teď, nebo 2000 na konci roku. Dobrý, tak teďka je prosinec, takže na začátku roku, na konci mm-hmm. roku. A ty lidi jako ve většině chtěli 1000 teď. Mm-hmm. I když to byl prostě jako dvojnásobek, kdyby počkali. Jo? Takže jako matematicky to nedává mm-hmm. vůbec smysl tohle rozhodnutí. Ale prostě emocionálně tam někde teď hned to mám, teď hned to můžu využít, je to bez rizika, jestli to dostanu nebo ne. A takhle jako jsme schopni někde jako přemýšlet. No. A pak už je to o těch motivacích a jak moc nás někde táhne náš lifestyle, že přesně žiju v bytě 2KK, když je mi jako 25 sám, protože chci být hustej a jako přitom vím, že na tom nemám. Ale jako někde jsem byl tlačený, protože nevím, v dětství se něco mohlo stát, nebo si myslím, že je to priorita atd. Atd. Ale dávám za to jako 80% svýho příjmu měsíčně, abych byl v nájmu. Jako, jo, někdy se prostě držíme. Měl jsem klientku, která prostě byla ve vztahu. Frér se na ní jako vykašlal. A ona to jako někdy nezvládla. Mm-hmm. Se vrátit jako k rodičům, přiznat si něco jako zahojit se. A táhla to sama. A prostě přišla jsem jako ke mně, když jí bylo 35, tam měla 96 aktivních úvěrů. Jako. Wow. Jenom kvůli tomu, že nedokázala říct, hej, potřebuju pomoc. A to jsou prostě, přesně jak se bavíme, mm-hmm. někdy tady ty jako naše věcičky nám strašně jako dělají bordel pak v těch rozhodováních a v tom, jako co je OK, co není OK a jako, jak ty, jak ty rozhodnutí pak jako dopadají. Takže to je jako drsný, no. Yeah. Takže ono jde, já hodně jako na těch schůzkách s těma lidma právě probírám co by třeba ve svém životě chtěli vidět víc, aby je to víc bavilo, už jako další měsíc. Jo, protože moje práce s nima je dlouhodobá v tom, že třeba přesně v 50, 55 nebudou muset řešit vůbec to, jestli chodí do práce, nechodí do práce, budou mít vybudovaný nějaký aktivní majetek, zajištěný rizika, že když se něco jako podělá, tak nebudou mít jako nouzy, ať už jako zdravotně, nebo třeba majetkově. Ale ono jako, jak chceš držet motivaci 20 let. To je asi jako, kdyby ty si řekla svým klientům, hele, 20 let budeš chodit do fitka a až za těch 20 let bude ta forma, kterou jsi jako chtěl a do té doby neuvidíš žádný výsledek. No tak to, ne. To bych jako šel baštit dorty ke snídani radši, jo, protože mi to udělá větší náladu, jako hned, hned ráno. Jako tam musí bavit ta cesta. Cesta je cíl, právě. Ne ten konečný výsledek, právě. Ale ta celá cesta tě musí bavit. A pak ten cíl je za mě třešnička na dortu. Tak, souhlas. A pokud ty něco děláš a ta cesta tě nebaví, tak tě nebude bavit ani ta třešnička na dortu. Nebude ti to chutnat. Jo, přesně. A proto já jsem jako klientům už říkám, že jsem víc jako finanční coach, protože jak jsem jako z toho sportu taky, že jo, sebeobrana, box a tyhle ty věci. To jsem ani neřekla. No to nevadí, ty toho ještě máš hromadu. Ale tak mě víc jako baví ta psychologie v tom jako, aby tam byly ty dobrý věci, protože hele, jako když zaběhnu úplně jako do neurobiologie, tak máme nějaký limbický systém, máme nějaký neokortex. Limbický systém je ta naše emoční, tady jako ten emoční slon, který s náma hejbe nejvíc. A ten neokortex je ten jezdec, který na něm jako jezdí a snaží se ho někde jako řídit, což vyžaduje nějakou jako mentální energii a když není, tak bohužel slon běhá a jako je k nezastavení. Jo.
ale jde o to, že když emočně mě to nebude dělat jako někde dobře, tak nebudu nejspíš motivovaný pro to dělat. Mm-hmm. I když budu mít odpřemýšlený, jak strašně super praktický a jaký benefity to vlastně přinese. Mm-hmm. Ale když to ve mně jako někde nevyvolá takový to jako hřání, nebo takový to jako dobrý, proč zatím jít, tak to jako málo kdy bude dlouhodobě udržitelný. Jo. Jo, to znamená, já se těch lidí ptám, co jako byste ve svém životě chtěli vidět víc, aby vás to jako víc bavilo, ten život celkově. Mm-hmm. Co je ta vášeň, jako pro co tady jako vůbec chodíte do té práce, pro co vyděláváte ty peníze a tak dál. Velmi často je to cestování, velmi často je to vzdělávání, je to i nějaký pohyb, pro někoho je to i nějaký duševní věci typu terapie, meditace a tak dál. A tam, a mohl bych jako říct, ne, všechny tyhle prachy dáme prostě do akcí a tohle z toho, já si na tom namažu kapsu a budu happy a vy budete mít za 20 let jako balík. Ne, my vytvoříme prostě budget, který je jenom na tyhle ty věci. Mm-hmm. A já po nich jako dupu a chci vidět, že to ten měsíc jako utratili na tyhle ty věci. A nebo jako za kvartál, že jeli na tu novou dovolenou. Nebo tohle, nebo tohle. Protože já si je tím udržuju vlastně happy. Mm-hmm. A oni nemají pocit, že si ty peníze, které odkládají pro to svoje budoucí já, takže si je neužívají. Protože tam vlastně přicházel ten problém v tom, že oni si nedělali tu radost aktuálně vůbec. A čekali až někdy. A odkládali každý měsíc jako poměrně, já nevím, třeba jakých 20% svýho příjmu pro to svoje budoucí já. A to je jak s dietou. Ty si zastavíš všechny věci, které máš ráda, ty čokošky, ty dobrý věci, držíš to 2 týdny, už jsi úplně jako našponovaná. No a pak si celý ten šuplíček a za 2 týdny vyžereš ledničku prostě a pak jako zvoníš na sousedy, že vyžereš i jejich prostě. A takhle to funguje i s tímhle. Přesně, klient. Odkládal jsem, na spořícím účtu jsem měl tolik. A všechno jsem to vybral. Mm-hmm. A říkám, jako proč? A tam jsme narazili na tohle a potom říkám, tak takhle ne, to prostě nejde. Ty lidi musí být spokojený po té cestě právě, jak říkáš. No. Super. Takže ono nejde říct, kdo má jako stejně a kde je ten předěl hlavní, co odlišuje ty a co odlišuje ty. Mm-hmm. Ale je tam fakt jako spoustu věcí, nad kterými je dobrý jako se pozastavit, pobavit, na který je dobrý se zeptat. Jako ta schůzka prostě, to není jako do banky, že přijdeš, plácneš v občanku na stůl a no, tak co chcete? A tak tady podepište, šupe další. Rozchodem, už neotravujte. Jo, ale tam fakt jako se bavíme o tom, jaký ty cíle jsou, proč jsou pro ně důležitý. Jo? To znamená, někdo mi řekne, hele, já chci bydlet v rodinném domě, ne v bytě. Říkám, super, proč? No tak jako chtěl bych tam mít tu zahradu, protože prostě já, když jsem jezdil za babičkou, tak jsme se tam kopali fotbal, mi se to hrozně líbí a chci, aby tam byly jako i takhle moje děti. A najednou tam máš ten motiv. Jo. Najednou víš, proč to ten člověk chce a skládá se ti pro něj ta služba jako daleko líp, když víš, co zatím má. Jo, a kdy ten člověk ale dostane možnost se o těchto věcech jako bavit s někým, kdo by mu do toho jako dal nějaký vhled. V dnešní společnosti jsou finance jako podobně tabu, stejně jako smrt mi pomalu přijde. Že okolo toho všichni jako chodějí a moc jako nikdo neví moc co jako s tím. Jo. Ale jako, kde to teda jako řešíme? Rodiče nám maximálně řeknou, hlavně neutrať všechno, co vyděláš. Hlavně neinvestuj, ideálně, je to strašně rizikový. A jako s tímhle vybavením jako jdem. A pak se to odráží na tom, že jako za minulý rok jsme byli schopni prosázet přes 700 miliard korun jako do gamblu. Přitom jsme zainvestovali 70 miliard. Takže 1/10 z toho, co vyletělo na typáč, na jako různý e-kasína a tak dál, tak 1/10 z toho si lidi jako odložili někde pro sebe. Takže on si člověk řekne, hala, jako 150 korun každý den za jeden nějaký jako zlatou rybičku, tohle, tak to si setřuje, jenom že ono se ti to všechno jako nastřádá, než kdyby si se vložil na nějaký účet nebo na nějaký platformy. No jasně. Třeba 2000, 3000 a pak to buď půjde nahoru nebo dolů, samozřejmě. Jako jo, jo. Není to jistý, že ti to poroste, že jo. Taky Bitcoin třeba teďka šel nahoru, ale lidi to musí sledovat, taky ti to může úplně spadnout. No jasně, jasně. Jako tam jako práce s tím rizikem by měla být vždycky, že to riziko prostě rozkládáš, aby to naložilo v jedné věci, protože jinak jsi pak odkázaná přesně na tu jednu věc. A jako pak to takhle lítá, s tím lítají takhle i tvoje emoce, pak někdy šití, víš, trháš si vlasy, prostě zbytečný. Ale když se teďka teda o tom takhle bavíme, tak už se trošičku už kroužíme okolo tématu, jak na ty teda jako vědomí finance, protože pokud já chci teda
chci jet na dovolenou, chci ale zároveň i jako šetřit něco do budoucna a třeba zároveň chci i něco investovat, tak už ale vědomě musím vědět, jak s těma financema teda jako pracovat. No, protože to není, že mi něco přilítne na účet a teďka si řeknu, tak třeba 1000 si dám sem a to si dám sem, ale už to chci nad tím přemýšlet a vědět, co já s těma financema dělám a jaká ta moje cash flow vlastně je. Jo. Jaký jsou příjmy a jaký jsou výdaje. Přesně tak. A ty jsi řekla přesně tu jako věc, vědět, jak to vlastně jako já dělám. To znamená, zase se vracíme k tomu sebepoznání. Protože já si potřebuju sednout sám se sebou a vůbec si říct, jestli ten aktuální stav, jak to teďka vedu, jestli jsem s tím OK. Jestli takhle jako mám naplněný všechny svoje emocionální potřeby, fyzické potřeby a tak dál, že jako dělám všechno to, co bych opravdu dělat chtěl. Já neříkám, že na to vždycky ten budget bude, jo, protože někdy prostě hold jako s brigádou za 15 měsíčně asi jako nebudu lítat každý měsíc na Sri Lanku, i když bych moc chtěl, jo, ale jako, ale aspoň budu vědět, kam to má směřovat třeba, jo, protože ono i jako navyšování příjmů v České republice není úplně jako téma, spíš se snažíme škrtit výdaje, což taky není jako dobře, ale to je téma samo o sobě, jo, takže to znamená, já bych si měl sednout, říci, jsem s tím happy, nejsem s tím happy, ok, když s tím happy nejsem, tak je dobrý si ten jako stav víc dopodrobně jako zjistit. To znamená vlíst do internetového bankovnictví. Tady jako přichází ta strašně super nudná práce, takže doporučuji dát si k tomu tu čokošku nebo to dobrý kafe, pustit si k tomu tu dobrou hudbu, zpříjemnit si to a fakt si vypsat, kolik jsem tenhle měsíc utratil za jídlo, kolik jsem tenhle měsíc utratil za tohle, za tohle, za tohle, zábava. Takže vyloženě vzít papír a tam si to všechno rozepsat. Já není nutné jako papír, nejsem jako a nebo to, na počítači, ale vyloženě si to telefonu a tak dále. Každopádně někam, kam budu ideálně moc přidávat další měsíce. Někdo z klientů má excelovský tabulky, seká si to po sloupech a tak dál. Je to půl hodiny, hodina, jednou měsíčně, ale vždycky ti to tak krásně jako nafackuje, že máš jako tu možnost se sebou jako pracovat dál. Já upřímně, i když jako kovářova kobila, přesně jak se říká, že jo, tak já jsem si to udělal jako po nějaký době, co už jsem jako v tomhle biznesu byl. A najednou jsem zjistil, že prostě kupujeme domů jídlo, a já i přesto jsem schopný utratit nějakých 7,5 tisíce jako bokem, že se jdu najíst jako z kanceláře na oběd. 7,5. Jako to je dost. A to je přesně ten moment, kdy já tím sedíš a říkáš si, děláš si srandu. Jako proč? Tak jenom odložíme to. To jako když jsi chtěl tohle, tohle. Jo, a najednou tam můžeš přesně potkávat tu realitu. Jako, ale teď já bych chtěl víc tohle. A najednou tam začneš hrát i s tou motivací. Jako, OK, takže seš jako schopný s tím, že hold budeš tahat batoh a ne jako tašku, protože do toho batohu se ti vejde to jídlo z domova v krabičkách, proto aby ses mohl najíst na kanclu prostě ze svýho a nebudeš si kupovat tyhle věci, které jsou prostě jen 4x dražší, než to, co ti stojí v nákladu to jídlo tady. Proto, aby si mohl koupit tohle, aby si mohl jít na další investiční konferenci, aby si mohl jít na nějaký seberozvojový tudududum. Já ty tam potřebuješ najít ty motivy, proč to máš dělat. Jo. A když ti jenom někdo řekne, no jako měsíčně by si měl jako svoje finance zkontrolovat. Proč? A ty, jo, wow, to bych, ty jo, jo, to udělám. Jo, to je to samé, jako kdyby si klientovi, který ti přijde na první trénink, řekl, no měl byste mi cvičit. Prej, jo, ty, jo, kdybych to věděl dřív, prostě jako, sakra. A pak za 50 minut, ale proč vlastně? No, no, takže je v tom potřeba najít jako někde, někde ten motiv jako celkově, co to tomu člověku má přinést. Takže, když budu vědět, kudy mi jako z té nádoby, kde jsou ty díry, kde to tak jako vytejká ty peníze, tak já je můžu začít jako efektivně někde zalepovat. Když je to díra, o který vím a jsem s ní OK, že jsem úplně OK s tím, že utratím za Starbucks litr měsíčně, protože tam chodím s kamarádkou, se kterou si vždycky suprově pokecám a skrz to si naplním nějaký svoje emoční věci, že jsem vyslyšený, že se cítím být v bezpečí a tak dál, tak to tam hlavně nechce. Jo? Není o tom vyčistit všechny náklady a minimalizovat je, optimalizovat proto, aby šli jenom jako do cíle za 20 let. To je blbost. V ten moment tam ztrácíme pak tu motivaci v tom to vůbec dělat. Ale vědět, proč tam ten náklad je a co mi vlastně přináší. Jestli je to opravdu jenom takový to fu. Jako s čím se setkávám, tak říkám teďka, že jsou dva typy nákladů. Je líbí se mi a chci,
A to jsou většinou náklady, že mám den naprd, někdo mě naštval a prostě někde ve mně spustí ten mechanismus, když jsem byl na očkování s maminkou, že prostě jo, tak tebe to bylo, pojďme si dát zmrzlinku za odměnu. Takže můj nějaký stav nepohodlí a nějakýho smutku byl přebitej nějakým nákupem, nějakou radostí. To fungovalo v momentě, kdy jsem za to nemusel platit já vlastně, když jako nad tím tak přemýšlím. Ale my si to odnášíme do toho dospělého života a někdy nás jako někdo naštve, někdy se cítíme jako v nepohodlí a jdeme si pro tu čokoládu, já teda osobně, čokoláda velký, jako velký jako taky řešení. Se přiznám, měla jsem to fakt podobně, ale člověk to vyloženě zajídá, ale pak se cítíš ještě hůř. A to je to, protože na co chci narazit. Protože ještě se cítíš hůř, protože... Nevezmeš blbě, protože se přežereš, to je první věc. A ještě nemáš ty peníze. A utratíš prachy, který si utratit nechtěl. A který třeba ani jako nemáš pak reálně. Jo. A teď jsi v tom koloběhu, kdy se cítíš jako ještě hůř, ale už nemáš... A už jdeš pro druhou. Jo. A už si řekneš, tyjo, tak, ale tak to už nemá jako cenu teďka. Jo. Tak jo. Pak to ještě jako úplně to jako utneš a pak ti jako najednou blikne a řekneš si... jsem v prdeli, protože jako nemám ani prachy, ani dobrý pocit ze sebe a ani ty čokolády. A co je ještě nejhorší, že se tam jako stane, je pak, že tam sepne ještě to už sebe pranířování, že to zase pojď. Jo. A už se točíš zase znova. Mm-hmm. Jo. Takže jako vědět, nepranířovat se za to, ale vědět, jaký jsou moje stavy, kdy se mi spouští tenhle ten jako šotek v té hlavě a kdy jako já běžím do toho Alberta pro tu 300 gramovou milku prostě, jo. A nebo si jdu dát prostě další Starbucks za 160 nebo nevím, kolik ty srandy dneska stojí. A nebo, že strhávám volant k mekáči na další Double Big Tasty Bacon prostě za 2 kila, jako. Takže a jenom to o sobě vědět a zase si jenom říct, jestli je to v pohodě. Já neříkám, že je to špatně, ale je špatně nevědět, proč to dělám. Takže jestli je to jako čokoláda, prostě je to moje a je to, protože se cítím dobře a jdu si ji koupit, abych umocnil to, že se cítím dobře, že mám radost, super. Ale veškerý nákupy typu je mi napřed a jdu si udělat líp nákupem, jsou za mě blbě. Jo? Protože to je emoční nákup. Jo. Já se snažím prostě přirovnat svůj mentální stav nákupem zvenku. To už samo o sobě, jak to říkám, nedává vůbec smysl. Prostě. To je jo? A v téhle tý jako krabičce toho, jo, a pak jsou ještě, pardon, líbí se mi akci, ještě obsahuje takový to, že procházíš kolem výlohy, jsou tam ty nejhezčí boty na světě a tobě jako vyskakuje jako peněženka z kabelky a už si jako je jde sama koupit prostě. Takže i nějakou tu sebereflexi vůči sám sobě fakt to potřebuju. A moje manželka má třeba strašně super takový pravidlo, že cokoliv se nad 5 kilo, tak se nad tím přemýšlí jako přes noc. Jo. A to mi přijde hrozně fajn. A každý může mít takhle nějaký svoje mechanismy, který jako má. A je dobrý, protože tímhletím ty zbrzdíš toho slona. Jo. Ty zbrzdíš tu sílu těch emocí a tý aktuální vášně, jako ježišmar, já ty potřebuju mít tyhle ty boty. Tak jenom, OK, tak jo. Tak jestli takhle budu chtít i zítra, tak si je koupím. A jenom počkat. A garantuju, a vždycky, když jsem to sám vyzkoušel, tak jsem si to nikdy nekoupil potom. Protože to prostě potřeba nebylo, jo. A ty peníze byly potřeba využít jinak a byl jsem s tím v pohodě. Takže tohle to taky. A pak ten tlak, jako vidím u těch mladších lidí, že prostě 15 iPhone potřebuju, tyjo. Jo, jsme si schopni na to brát úvěry a tyhle ty věci, anebo že tak. Tenhle ten má tuhle značku, tak já si to koupím taky, proto abych byl někde ve třídě in a tyhle ty věci. I když jako teďka, jak jsem byl na střední škole jako přednášet v rámci finanční gramotnosti, tak mě velmi milé překvapilo, že vlastně jsem se tam ptal, jestli někdo zná někoho, kdo se jako půjčil na iPhone. To byli jako lidi v rámci nějakých 17-18 let věku a nikdo tam tu ruku nezvedl. Tak to bylo takový pro mě jako... Oh. A pak jenom, já jsem jí nezvedl, protože jsem se styděl. To ne. Samozřejmě může být ta realita taky. Jo, to jako a ty pa, jo, to mě zahřálo u srdíčka. Pojďme to nechat v tom jako co jsem si odnes. Nekaž mi to. Dobře. No, ale tak to je jako ten první, s čím je dobrý pracovat, kde mi vlastně jako ujíždí ten kontrol sám nad sebou. A pak je dobrý si uvědomit, co jsou jako moje potřeby a vášně. A to je ta druhá krabička. Potřeby jsou nějaký moje nutné náklady, které prostě potřebuji mít zaplacené každý měsíc. Každý jsme v nějaký fázi. Někdo prostě přispívá doma na nájem, na jídlo, nebo nemusí přispívat vůbec nic, takže třeba nutné náklady nemá, nebo si platí telefon a tak dál. Takže zjistit si, co je ten můj nutný náklad a
co jsou ty moje vášně. To znamená, kam já tu svoji energii, co mi leží na tom účtě, každý měsíc mi vlastně přijde, tak jasně, první věc, co musím dát, je rezerva, vždycky. Jinak jsem prostě v nějakém stresu, jako neustálým, kontinuálním, který mi prostě nebude dělat dobře, že když se cokoliv rozbije a tak dále, tak já nemám kam a musím zase za rodičem a musím prostě tohleto, támhleto. Takže tam jako minimálně 10% se říká z toho příjmu fakt odklápět vždycky. A to je to pravidlo a ta priorita, nejdřív zaplať sobě. Nejdřív prostě posíláš peníze sobě, jo, pro ten svůj klid. A pak je to o tom, že jasně, něco bys měla investovat, něco by mělo být na spotřebu, něco by mělo být na bydlení, ale tím, že nás asi budou poslouchat spíš mladší lidi, tak je dobrý si říct, že tady mi leží nějaký peníze a já bych měl vědět, co mi, když za to ty peníze dám, tak že mi to vrátí nějakou energii, že mi to dá nějaký zážitek, že mě to posune v něčem, co fakt rád dělám. Jo? To znamená, já nevím, pro tebe jako pro trenérku, tak by si dokázal představit, já nevím, nějaký trenérský kurzy. A nebo tím, že prostě hodně ležíš v tom osobnostním rozvoji, tak teďka si byla na nějaký konferenci, že od Ludviga, tak tenhle ten prostě jako nákup. A nebo nahlas to dávám, no. Tím, jak mám furt ty hlasivky, tak snažím se to vždycky dávat taky tam, aby mě to pak posunulo dál. Abych já z toho mohla ždímat jako víc. Protože proč bych ty peníze dávala, jenom já jsem třeba dávala, přesně jak jsi říkal, do kávy jsem byla schopná chodit každý den na kávu. Ale to už byl zvyk. Ale to byl sakra blbej zvyk. Já už jsem z toho neměla ani chuť, ani mi to nezabíralo a bylo to jenom, že už slepě jdu tou uličkou, slepě tam zahnu, řeknu a jdu pryč. Říkám, heleď ne. Já si ji dám, jenom když tam budu s nějakou kamarádkou, nebo když se mi něco povede, takže se tak jako odměním. No a ten zbytek peněz jsem se začala dávat stranou, že třeba jsem si řekla, hele, teďka jdu okolo, tak půjdu na to kafe. Říkám, hele, ale já ho teďka vlastně nechci a ty peníze, co bych dala za kafe, jsem si odložila na stranu. To je super. Jako kdybych si to koupila, ale vlastně jsem si to dala jako do obálky za něco jiného. A pak se koukneš. A za měsíc máš 2000 stranou. A A je to přesně jenom to, že si řekneš, hele, jako, a teďka to fakt jako potřebuju, mám na to opravdu chuť. Protože většinou to je, že, nevím, se nudíš, nevíš, co máš dělat. Nudíš se, naproti tobě je cukrárna, řekneš si, tak já jdu na ten dortíček, no, tak když se nudím, jo. No, jasně, jasně. A nebo si řekneš, jo, jako nudím se, ale tak já nevím, já třeba si vezmu telefon a jdu dělat nějaký content, protože jak jsem teďka rozjela sociální sítě a řeknu si, no dobře, tak bych tam utratila 2 kila, tak už se tam jako šoupnu, vlipnu a už jako dělám přesně do toho, co mě posune dál a já díky tomu mám i jako lepší, přesně jak jsi říkal, ten koloběh, tu energii a jsem schopná i jako pracovat v té práci a to mi zase nese ten zisk těch peněz, takže... Právě, jo, to znamená, já když jsem schopný ty peníze jako směřovat efektivně do sebe, že mi to přináší ty dobrý věci, tak se dostáváme k tomu zase celoslokos a co je tady jako nějaký finanční coaching, tak ti to jako zlepšuje veškerý aspekty potom tvýho života, protože hele, já třeba potřebuji chodit do sauny jednou za čas, protože se potřebuji prostě vypnout, vyrelaxovat hlavu, jako úplně tohle. Stejně tak jako potřebuji si jít zaboxovat, potřebuji prostě si jít nějak jako šáhnout na tu fyzickou hranu někde a poznávat se tam, protože mi to dělá dobře a jako propojuje mě to a tak dál. A za to ty peníze strašně nádám. Ale když tohle dělat nebudu, tak se tam prohlubuje ta propást, přicházejí prostě černější myšlenky, je tam víc toho sebepranířování a najednou se to celé jako to kolečko jako zadrhává. Ale když tam efektivně ty peníze dáváš do těchto věcí, tak máš víc energie, jsi sympatičtější těm lidem, kterýma se potkáš, prostě něčím tam jako hoříš, něco z tebe jde. Nehledě na to, jako jsi sebevědomější, protože o sebe pečuješ, jako to znamená, dáváš sobě ten čas, tu péči a tu lásku, kterou si vlastně jako zasloužíš. Já třeba nejsem jako v takové fázi, abych si byl schopen to jako úplně říkat a měl to koupený, ale jsem vděčný sám sobě, že si řeknu tak Honzíku, teďka do té sauny jdem, protože prostě chci, abys byl v pohodě. A už jenom jako ta činnost a vůbec tenhle ten akt někde jako v tobě něco jako dělá jako svým způsobem. A nebo jako ty nový zážitky, když nemáš nový zážitky, tak ty si vůbec jako nerozšiřuješ tu realitu a to, jak se na ty věci dá jako koukat. Takže jako čím víc zážitků, čím víc nových poznání, tím bohatší ten tvůj život je. I to, jak na ty věci jako dokážeš kouknout z různých úhlů a co dokážeš potom jako na základě toho vymýšlet. Takže to jsou pro mě strašně důležité věci, než jako
sedět doma na zadku a jako posílat prachy do mobilní hry, třeba jako mikronákupy, pak zjistíš, že jsi tam za pětku jako měsíčně, ani nevíš jak. Jo, to jsou takový ty časožrouti potom, jako je to furt dokola, no, je to fakt jako poznat se, co chci, jestli o sebe jako chci a jestli o sebe pečuju, tak jak bych si jako zasloužil a bylo by pro mě ideální, a nebo jako někde se to kolem mě takhle jako všechno míjí a jako strkám to ven a já tam vlastně někde jako strádám a vlastně jako hladovím po nějakých jako naplněních, no. Jako tam se za mě zase asi opět vracíme k sobě sami, jo, a k tý sebelásce. Protože pokud pak ty jsi v práci, která tě nebaví, tak nejseš tak ohodnocený. Jak nejseš tak ohodnocený, tak si pak musíš dělat radost z věcí, které ani nepotřebuješ, ani je nechceš, ale jenom tam hledáš nějaký to jako rychlý uspokojení, ten únik. Pak se vlastně sám ze sebe cítíš blbě, pak nemáš ty peníze a pak zase jdeš do té práce, protože nevíš, co máš dělat jinýho. A ještě je tam ten mezibod, kdy v pátek na tom pivu si stěžuješ, jak je ten život napřed, jak je šéf blbej a práce je blbá a tak dále, ale ty vlastně nic pro to neděláš, že by se to změnilo. Přesně že? Tak. Takže to už je taková ta cesta k té jako krizi, až k tomu jako vyhoření. No jasně. Kdy jako je to takový, že není všechno o penězích, ale zároveň je. Protože ten seberozvoj je prostě spjatý s těma penězi. A to za mě, jaký já mám přístup k sobě, tak takový mám přístup i k těm penězům. Jo. Takže pokud já nenechám jako padnout s prominutím na hubu sebe, tak nenechám přece ani jako zbankrotovat moje vlastní jako finanční zajištění, který mám. A nebo pokud vím, že ho mám špatný, nebo nemám žádný vědomí o něm, tak se o to začnu vzdělávat, abych se na to měl líp. Protože když vím, že se můžu vzdělávat a může to být i zadarmo, máš YouTube, máš Spotify, spousta lidí všechno předává jako zadarmo. A když máš jenom pár peněz, jakože třeba 200-300, tak můžeš jít na nějakou přednášku. Jo, můžeš jako to investovat do nějaký knížky. Nemusíš mít hnedka přesně jako 10 000, abys mohl jako začít, anebo si říct, jo, tak jako teďka mi tady poradili, tak nebudu pít kafe vůbec, abych si mohl koupit kurz, ne. Tak si prostě najdu nějaký kurz, na který opravdu chci, na ten si našetřím, ale můžu se vzdělávat každý jeden den, jo, a to už je pak jenom ta jako volba, protože furt stojí lidi, nebo sedí lidi, mluví lidi, mají svůj čas, svou energii a chtějí to předávat dál. Víš? A to je za mě strašně jako kouzelný, že mě třeba strašně vždycky posouvá i to, když já tady naproti sobě někoho mám a i tím už se posouvám dál. No, protože nějak musím komunikovat, nějak musím reagovat a i vlastně i když zatím všechny hosty, který jsem měla, znám osobně, tak stejně se vždycky dovíš něco nového a řekneš si, aha, jo, že ti to tak jako dopne, víš, třeba jako mluvíš o nějakém tom spoření a teďka si třeba člověk řekne, jo, tak taky mi jako ulítly jako peníze do věcí, které by tam teďka jako ležejí doma a vůbec jsem je nepotřebovala. Jo, nějaký online nákupy oblečení, kdy jsem jako viděla slevy. Black Friday, tenhle. Výborný. Minus 30%, 50%. Říkám, no tak to mi určitě bude, nebo to udám. Kde si myslíš, že to je? Dole, pod stolem, doma. Nikdo to nechce. Nejde to vrátit. A jako 2000 jako nejsou. Jo, no. Takže taky mi tam docházejí věci, že i když se jako snažím fakt jako vědomě nad tím jako přemýšlet, ať už to je to kafe, ať už to je to vzdělání, stejně se ti občas stane něco, že ti to prostě ujede. Jo, ono, jako neexistuje ultimátní jako finanční vzdělání, kdy prostě jako najednou prozřeš jako do finanční nirvány a jako budeš bůh v tom, jak se jako staráš po svoje finance. To jako neexistuje, protože jako my jsme měli dostat někde vzdělání v rámci školy během tohohle. Bohužel prostě jako do osnov se to nevtlačí a není to asi ani úplně priorita. Byť na finanční, jako na poli finanční gramotnosti si nevedeme úplně dobře, co se týče České republiky. A nebo od rodičů, který prostě ale to vzdělání taky nikde nedostali. Takže oni akorát jako čerpají ze svých zkušeností, který jako pozbírali a mysleli to vždycky dobře. Ale už to třeba není úplně v souladu s tím, kdyby jsme se chtěli vidět my. Jo, to znamená, já pak musím někde reflektovat to, jestli ten člověk, jehož rady poslouchám, tak jestli chci žít i ten jeho život. Protože tak to dopadne, když se podle něho budu řídit. Já to vlastně říkám, když budu chtít vědět, jak ve Formule 1 projet prostě hustě zatáčky na nějakém závodním okruhu, tak nebudu chodit za Pepou, co řídí Feldu prostě 40 let. To nejde. Jako, to nejde. Jasně.
ale je to cesta, jo, to znamená, já se jdu učit nějakou novou dovednost, mm-hmm. ještě ke všemu spjatou s mým nějakým jako mentálním zráním a dovedností. A to je proces jako dlouhej. A je jasný, že ti to ujede. Mě to ujíždí taky. Ale už jenom to, že jsi ve fázi, že víš, že ti to ujíždí, je velký gól. Jako. Protože je spousta jako, lidí, kterým to ujíždí jak sáňky každý den. A ani o tom nevědějí. Jako, na to, aby si to přiznali. Ale často. Mě to ujelo jednou za čas. To ujíždí se mi nelíbí. No, já ti jenom chci jako narovnat v tom, že i to, že se to děje, neznamená, že se jako, aby tam zase nebylo to sebepranířování a to, že jako musíš být dokonalá, to je nereálný. Ale vědět o tom, že se to stalo a vlastně reflektovat si to a dávat si tu sebereflexi a říct si, OK, proč se to stalo, někdy si to jako narovnat a poučit se z toho. Jo. Je to, co, to nejlepší, co si můžeš dát. Ale pak máš tady lidi, kteří to jako takhle vyhazujou, nebo jak máš takový ty pistole na ty prachy, tady takhle jako chodějí, mají to jako jedno úplně, jedno. A jako těch lidí se zeptáš, hele, jednou jako důchod nebude, stát je prostě jako úplně vpr s tím letím. Mm-hmm. Takže ti vychází důchod asi 7 měsíčně. Jako jak to bude řešit? A je mi jedno. A žiju teď. Z důchodu se nedožiju. A já třeba, co když jo? Tak si koupíš stan v Dekáči, jako budeš jako čekat u Kauflandu u popelnice, až tam vyhodí prostě prošlý jídlo, jo, nebo jako co budeš dělat. Já ty lidi jako, to mě úplně neničí, ale vždycky si úplně zarazím, že jo, ale je to jedno. Víš, tam je strašný takový problém, já to taky říkám, hele, žijeme teď a tady, pojďme si to jako užít ten život a ne přežívat, protože někdo má, musím jenom makat a šetřit. Ale někdo má zase ten jako extrém, musím utrácet a strašně si užívám život. Ale nikde tam za mě není takový ten jako balanc mezi tím vším, jakože vím, že jednou umřu, musím si toho vážit z toho života, ale to neznamená, že se budu vážit tak, že všechno jako hnedka utratím, ale že s tím budu plnohodnotně nakládat. Jo? Přesně, přesně. Že tam je buď jeden extrém, anebo druhý extrém. Protože jako ono, štěstí není rovná se počet utracených peněz nebo utracená částka, ale právě tím, jak je utracená. Mm-hmm. Ty se můžeš cítit být happy jenom tím, že půjdeš jednou týdně na tu keramiku, která tě bude stát 200 týdně. A teď oni budou úplně přemýšlet. 800 měsíčně, jako. To znamená, měsíc jdu na keramiku. Někoho může naplnit 800 měsíčně za tohle. Mm-hmm. Někoho může naplnit to, že prostě utratí měsíčně 1500 za benzín a prostě si každý víkend vyšlápne nějakou horu. Mm-hmm. Ale to je jako proto, aby jsme věděli, co je to naše, tak se na to sami sebe sakra musíme nejdřív ale zeptat, že jo? Mm-hmm. A ono, a to je další věc, je úplně v pohodě, že ta první odpověď nebo ta první věc, která nám přijde na mysl, nebude to pravý. Takže ono je jako taky dobrý si dát tu trpělivost a hledat si to svoje, kde to teda je. A tam taky jako taky často selháváme. Fitko, to bude 100% to pravý. Jdu tam a ono mi to nedá. No tak na to kašlu. A vlastně s tím zastavím ten proces, že zase zpátky vemu ten noťas, zase zpátky jdu pařit ty hry a tak dál a tak dál a vlastně se vzdám toho najít to, co by mi dalo, to, co zrovna jako v tu chvíli potřebuju. Mm-hmm. Nebo co v tom životě jako potřebuju. Yeah. Takže jako spíš tím chci říct jako a motivovat i ostatní, je v pohodě, že ten první pokus nebude, ten druhý třeba taky ne, to třeba ani ten desátý. Ani stej, ale jako... Ale výhoda na tom je ta, že víte, že těch 10 věcí, co jste zkusili, to nejsou. A že to už nemusíte zkoušet. To znamená, vám se ten výběr jako postupně zužuje. Mm-hmm. Takže dřív nebo později, když to budete dělat jako dostatečně dlouho... Tak to přijde. Tak to přijde. A i kdyby to přišlo ve 40, jako, tak jste furt dál než 80% populace, který na to nepřijdou celý život. Žijou prostě tu setrvačnost ráno, kafe, auto, práce, 8-hodinovka lobotomie, jako, pak zase domů, že jo, čtvrtě je doprava, takže strávíš místo půl hodiny toho, aby si jel MHDčkem a byl doma, tak tam strávíš hodinu a půl, stojíš v kolonách, že jo, takže jsi jako naštvaný na celý svět, přijdeš domů, bouchneš lahváče, hodíš nožky nahoru, dáš si zprávy, zanadáváš na to, jak je politika naprd, jdeš spát a znova, šup a takhle pojeď do 65. Happy life, jako. To je bomba. Co takový ty zajetý zvyky, zajetý koleje? A to je strašný, jako, co to je? Co to je? To je strašný, jako, ty nežiješ, že jo? Hele, zase se vracíme k tomu, že ty lidi neznají sami sebe a dělají jenom to, co dělá okolí. Je to tak? No? A je to i daný dřív, já když se hodně bavím s lidma, kteří jsou starší než já, tak mi říkají, no jo, ale tobě se žije líp,
protože ty ses narodila do doby, kdy to je volnější. Že jako oni žili v té době. To je zase to ukazování. Jako, mm-hmm. Dobře, nechci podceňovat to, že tady byl nějaký režim, který my jsme nezažili a byl asi jako fakt nepříjemný. Ale jako existuje knížka nebo jako příběh, kdy i lidi prostě v koncentráku za Němců si to snažili dělat příjemný. Jo. Že si tam borec na černo udělal nějakou dílnu a tam si prostě jako udělal ten svůj svět pro to, aby mohl jako žít. Tak mi neříkej, že prostě to nešlo ani jako takhle. Ale je to přesně o tom. Buď ukazuju těma prstama ven a za to mohl režim, za to mohlo tohle, za to mohlo tamto. A nebo hledám v sobě něco, co to, vždycky to budu moc ovlivnit já. Doprčit, asi když stane v tom životě, co chce, tak stejně bude záviset na tvý reakci. Jo. Za tebe to nikdo neudělá, jako. Nikdo ti nezmění přístup, nikdo za tebou jako nepřijde, nepohladí tě po zádech a řekne, a teď se můžeš cítit šťastný. Teďka to je ono. To je v nás. Magie. Jako. Takže, Ale já to taky nemám ráda. To je vždycky, a kvůli systému my jsme se nemohli vyjadřovat. A proto teď jsem taky takovej. Takže já řeknu, dobře. Takže já jako budu říkat, hele, tak ve školce se mi děti smály, když jsem něco říkala před třídou, tak za 40 let nic nebudu jako říkat. Jo? Nebo jako nic nebudu vyjadřovat. A přitom, jako, kdybys to přetavila, hele, byl tady režim, ve kterém jsem se bál vyjadřovat. A jsem se bál toho, co to spustí. A teďka se učím se nebát a vyjadřovat se, protože už můžu. A je to stejná věc a jenom dva přístupy a najednou to má úplně jako jinou myšlenku a jinou hodnotu. Ale buď se za to můžeme schovat, anebo si ty věci můžeme přiznat tak, jak jsou a být k sobě upřímný a to je něco, co prostě neumíme, si říct na rovinu, hele, tady jsem podělaný až za ušima. Tohle dělám, protože mi někde jako tady se stydím, tady jsem prostě jako brutálně ve stresu, tady jsem agresivní, protože tím jako přebíjím nějakou svoji zranitelnost a tak dál a tak dál. A jako kdybychom si řekli jenom na rovinu tyhle ty svoje věci, každý, aspoň za nějakých 10 základních, ty bláho, tak si myslím, že jsme jako někde jinde, no. Já si myslím, že myslím na to svoje studie, jako lidi se bojí poznat sami sebe a kouknou se sami sobě do očí, protože to někdy sakra bolí, když tam vidíš ty věci, jak se chováš, co děláš, tak jasně, že radši řeknu, za to můžeš ty. No hlavně si rozbiješ tím. Protože jsi na mě neusmál ráno, víš co, tak já budu mít celý den úplně špatný, ale můžeš za to ty. Jo, jo, jo. Já si ale můžu říct, hele, on se bračí, tak já se na něj usměju, třeba se na mě taky usměje. Ale to je jako na mě, jak já budu reagovat na tvoji reakci, že ses na mě jako zamračil. Nemůžu to pak svíct na tebe, hele, celý den si mi zničil ty, protože ses na mě zamračil. Jo, jo, jo. To je absurdní, ale fakt, já to poslouchám den o denně. Jo. Hele, v práci se mi stalo tady to a celý den jsem měl prostě úplně napad. Jo, jo. Tak jo. Jsem si proto něco koupil a tady to, a už se to pojí s těma penězma. Ale to je i taky, jsem to četl v nějaký knížce, že prostě přístup lidí typu, že ráno se nakopneš o nábytek a to je zase den a už to programuješ tu hlavu, že ty celý den potom budeš hledat už jenom ty negativa. Takže i kdyby tam žádný nebyly, tak si stejně nějaký najdeš. To je zase den, to se mi děje vždycky. A on to dokonce umí spustit i do kolečku, když si řekne, celý můj život je na jo, a vlastně jako tam jedeš tímhle tím stylem. A jenom se skopnul do malíčku, jako když si řekla, tohle jsem měl včera uklidit, protože jsem se o to nakoup. Ok, dobrý, tak to uklidím teďka. A jo, bolí to. A jak co, no, tak jdem dál. Jo. Tak to jenom jako odbouchneš a jako dobrý, jo. To já vlastně jsem se musel naučit i v tom biznise, že prostě voláš, domluváš schůzky a tak dál a prostě zavoláš lidem, kteří si nesou nějaký svoje zkušenosti, v životě se s nima nevěděla, prostě ti vyhlásejí po telefonu a ty jako ten telefon skončíš a teďka si musíš uvědomit, že to není tvoje story, že ten člověk reagoval na nějaký svůj zkušenost, příběh a tak dál a odseknout to a jít s tím hypem jako dál. Jo. Protože jinak jako by tě takhle odmítli tři lidi, čtyři a jsi úplně jako rozebraná na kaši, jdeš domů pod peřinku a jako plakat a baštit čokoládu, jo, takže to jako nejde, no. Hele, bylo skvělý, jak jsi říkal, že se kopneš do malíčku a pak celý den už vlastně vnímáš ty negativa. No, jasně. Tak to zrovna říkal i ten Petr Ludvík a hodně to je teďka všude, že když já ti řeknu, aby ses teďka zaměřoval na všechno červený, tak ty teďka uvidíš všechno červený. No, jasně, jasně. A teďka, ale když se tě zeptám, kolik jsi viděl tady modrých věcí? No, tak vůbec netuším, že? Tak vůbec netušíš, protože jsi zaměřoval je na to červený. A to je úplně jedno, jestli je to červená, modrá.
anebo jestli to jsou příležitosti a třeba výmluvy, nebo to, co se mi nepovedlo. Pokud já se budu zaměřovat jenom na to, co se mi jako nepovedlo, tak v životě neuvidím to, co se mi povedlo. A to je to stejné i v tom životě. Jako můžu vidět, hele, ten se za mě zachoval takhle, ale na druhou stranu potká jsem člověka, díky kterému můžu začít podnikat, nebo může mě to někam posunout, ale vůbec nevidím ty příležitosti. Mm. Protože jsem tak zaslepená těma věcma jako okolo, jako je ukopnutý malíček, jako je zácpa, jo, jako v dopravní koloně a tak dále. No tak ta druhá taky blbý, víš? No, ta druhá taky blbý, dvě zácpy po ránu, to prostě nechceš, víš co? To už jako strajka, co? A už pak nevnímáš ty hezký věci, jakože ti třeba někdo může volat a ty řekneš, ne, nemám na to náladu, nezvednu to, ale mohl to být třeba nový klient, mohla to být nová příležitost. Ty se na to vyprdneš, protože už jsi zaměřený jenom na to negativní. Tam pak u toho volání zrovna je jako takový dobrý, že najít, kdy se ti chce to zvednout a nechce. Mm-hmm. Já jsem třeba hrozně dlouho bojoval s tím, jako dovolit si nezvednout telefon někomu. Běda ti? No, protože vždycky, já jsem byl úplně nejrychlejší ruka na západě, vždycky... A už jsem to jako zvedal. Jen telefonu, prostě povídejte, jo, služebníček. A teďka jako úplně v klidu koukám, kdo volá, nějak si jako odčekuju, jak moc prioritní to je, v jaký jsem zrovna situaci, že si hraju se synem, sorry, vůbec, zavolám za hodinu. Určitě. A jsem s tím už úplně v pohodě. A já jsem vlastně školil obchodníky u nás jako ve firmě a tohle téma jsem tam někde řekl a přišla tam za mnou kolegyně a říká, tohle, frajere, mi trvalo 5 let. Wow. 5 let, než jsem si dovolila dát sebe na první místo s tím, že prostě OK, v této situaci nebudu brát telefony a zavolám potom. A nechala ten telefon zvonit. A byla s tím úplně jako nula stres, nula výčitek a tak dál. A to mi přijde, že jako furt se točíme kolem toho samého. No. Mm-hmm. Jako dát se na první místo je strašně důležitý jako ve všem. Jo. Takže... A nebo si i na to nastavit čas. Tím, že ty jako taky podnikáš, tak já jsem schopná být jako i furt na tom telefonu, protože to máš Gmail, to máš e-mail, to máš WhatsApp, pak byl Viber, jako je toho hrozně moc, jako. A ještě ty, ještě ti někdo volá na číslo, nebo ti nedej bože někdo píše na číslo, pak ti někdo píše na FaceTime, říkám, no tak to ne prostě. Takže ty můžeš jenom odepisovat a říkám si, ale večer, už na to prdím, protože se potřebuje odpočinout, abych byla schopná dál fungovat a vyloženě si snažím vynahradit čas, hodiny, kdy já jako budu online, kdy budu ready odepisovat, ale pak to zvedám, nebo jsem tu jenom pro ty lidi, jako pro kamarády, rodina, ale už nechci řešit jako věci do práce, což samozřejmě ne vždycky se mi povedlo, taky jsem někdy řešila v 11 hodin klientku, hele, nemůžu, tak vyřešíš to, jo? To je podnikání, jo? To se nedá nic dělat. To k tomu prostě patří, pokud ti ten klient jako napíše, že je mu blbě, tak neřekneš, hele, odepisu v 8 ráno, jo, jasně, že mu reaguješ, ale není to, že bych si četla a odepisovala nějaký e-maily, když ty chci prostě udělat od 4 do 6, tak pak už to dělat jako nebudu, protože můžu pak trávit čas jenom v práci. A ochuzuju se zase o ten čas, který můžu trávit sama se sebou, s přítelem, s kamarádama, s rodinou, jo? S kýmkoliv jako jiným. Takže... A dobíjet se pro ten biznes zase zpátky. No. Jo. No, jsme trošku o těch financí odběhli zase. Trošku, ale jo, ale ono je to fakt hrozně spadá, spjatý, hrozně spjatý. Ale abych jako dal nějaký jako trošičku návod, jak s tím penězmo třeba začít, tak určitě udělat ten přehled, měsíčně si nad tím vždycky sednout, ať jako vím, kam mi to směřuje. Super. Tak to rovnou jakoby nazveme finance a jak jako na ně koukat do budoucna. I s tím prvním krokem. Vlastně. Jo, no i s tím prvním jako krokem, prostě jako finance a teda jako jak na ně. Dobře, to znamená, první věc, co já potřebuji udělat, je udělat ten měsíční check a ideálně se udělat měsíčně pravidelně, protože já potřebuji vyhodnotit, ten první měsíc mi ukáže tu realitu, tam si řeknu, jestli v tom chci pokračovat, jestli mi to jako takhle dělá šťastným, anebo ne. Nebo ne. Jo, to znamená, je dobrý si říct, jakou jsem byl schopný vytvořit i rezervu do té doby, když mám jako nula na spořícím účtě a jako vyhazu a jsem s tím jako spokojený, tak si trošku jako nalej čistýho vína, že to není úplně správně. A nastavit si cíl do dalšího měsíce, co teda udělám jinak a jak chci, aby to vypadalo. A zase s tou podporou, s tím, že se jdu něco učit a jako nebejt na sebe jako no tak ty utrácíš, jo prostě ne. Další měsíc to zase vyhodnotím a znova nastavím cíl a znova. Tím se učím nějaký plánování, nějakou svou strategii a vlastně můžu jít naproti těm věcem a hlavně to mám pod kontrolou.
vím, co se děje. Mm-hmm. Lidi, kteří tohle nemají, tak to prostě lítá někam, to tak jako ty peníze tak jako levitujou za něco, ani nevím co, že jo, to je klasika, jako 35-letý klienti mi říkají, ani nevím, za co to lítá, jakam, super. Tak pro tam... jediný, co vím, je, že nemám peníze, ale kam jdou, to nevím. No, to je ideální stav, že jo, to je jako většinovej. Takže tak. Potom je dobrý si říct, jaký důležitý finanční rozhodnutí mě vůbec jako čekají. Tam je dobrý jako za někým přijít, já nevím, ať už to jsem já, nebo někdo z finančního poradenství a tak dál, abych si mohl sednout a dostat ty správné otázky a říct si, hele, jak to máš třeba jako s bydlením? Seš už ten typ člověka, který nemá potřebu vlastnit prostě jako úrputnou a seš OK s tím bydlet v nájmu do konce života, protože budeš mít flexibilitu, můžeš se prostě přestěhovávat, jak budeš chtít, nebo chceš bydlet ve svém. Obě dvě varianty jsou OK, důležitý je, co je pro toho člověka jako prioritní. A říct si OK, takže chceš bydlet ve svém. Kdy nejpozději by se to mělo stát? A jak by to mělo vypadat? Bude to rodinný dům, bude to byt, bude to prostě jako karaván, nebo jako, ne, nebo bude to obytná dodávka, budeš prostě jako nomád a tak dále, jo. Jde o to jenom si to vydefinovat, dát tomu nějakou cenovku a říci, OK, takže tohle je první věc, co dál? Rodina, cítíš se, že budeš chtít mít rodinu, nebudeš chtít mít rodinu, jak to vidíš? Někdo je schopen říct, hele, vím, že budu chtít být táta nejpozději do 35. Ženský klasika většinou do 30, jako tam je to jako velmi, velmi jako častý, anebo vůbec. A tam je dobrý si říct zase jedno, dvě, jako blbě se to s těma lidma komunikuje, když nemají třeba partnera, tak si to z toho vždycky dělám jako srandu, že chápu, na to jsou potřeba dva, že jo. Tak aspoň za vás, jak to zatím cítíte. A takhle si jako odbavíme veškerý ty cíle, které jsou finančně jako náročnější a na konci, jak by se chtěli jako vidět ve stáří. To zná, jakou životní úroveň by tam chtěli mít. Pro mladý hodně vzdálený téma, pro mě svým způsobem taky, ale už jsem jako do toho kouká líp, tak jim vždycky říkám, hele, jak vnímáte životní úroveň vašeho jako dědečka s babičkou. A tam si vlastně do toho vlezeš snadnějc, protože je ti to blíž a řekni si, OK, nechci stepovat na akci jako na máslo před Kauflandem v 7 ráno, jako s nastartovaným vozejkem a prostě jako házet po lidech zuby, jo. Takže, takže tam jako přesto je trošku jako naladím, jak jestli, no to bych nechtěl. Já, super, takže už víme, co nechcete. Jak by to teda mělo vypadat? Co byste chtěl? Jo, a přesto se tam jako dá jako proplout. Takže i tohle si nastavit. A pak jdem do toho cashflow a říct si, OK, takže jaký peníze my můžeme využít pro to, aby jsme na tyhle jednotlivé věci byli ready. Jo. A jaký nástroje k tomu využijeme. A tam už potom je to práce někoho dalšího, ideálně, kdo zná ty nástroje finanční, u jaký instituce a tak dál a poskládá nějaký ten finanční plán, stejně jako ty děláš tréninkový plány, co, v jaký intenzitě, na jak dlouho se má dělat pro to, aby se k těm cílům došlo. To se tomu člověku jako představí a on si řekne, jestli to takhle chce nebo nechce, jak se bude jako pokračovat dál. Takže, jak říkám, jakoby měsíčně tu dům, říct si, jaký mám cíl, jaký mám potřeby, kolik mě to bude stát a jaký mám jako prostředky k tomu, abych k tomu mohl jít naproti. Když nemám, tak to je jsem dobrý, teďka chtěla říct právě. Tak je dobrý si říct, jak to udělat tak, abych měl. Protože my můžeme. To je zase sny versus příjmy, co používáme jako při komunikaci s lidmi jako na pohovorech. A tak jde o to, že přístup lidí k tomu, co chtějí, většinou, jako že chceme strašně moc, že jo, máme jako, kolik když ještě nemáme takovou tu realitu z těch prací, kolik je jako příjem a tak dále, tak chceme pomalu letadla, vily, Dominikánská republika, dvakrát do týdne a tak dále. A pak nám přijde realita, ten příjem těch 30. Proč jsem rád, že mám na rohlík. A většina lidí dělá to, že oseká ty cíle, aby vyhovovali tomu příjmu. Málo kdo udělá to, že si řekne, OK, ty moje cíle jsou ale větší než ten můj příjem, takže jak já navýším ten příjem? A to by mělo být jako cílem, přemýšlet nad tím, jak já můžu navýšit. Jo, to znamená, jsem v práci, kde mě vykořisťujou, dělám přes časy, nebaví mě to tam, fyzicky mě to ničí, psychicky taky a ještě za to nedostávám zaplaceno. Tak bych se zeptal, co mě baví, kde se cítím silnej, kde mám sebevědomí a jako tam bych to šel hledat. No.
Super. Že to vlastně není jenom o tom, že si uděláš ten měsíční nějaký jako příjmy výdaje, potom, že to jdeš naplánovat, ale když vidíš, že na to vlastně ty příjmy nemáš, abys mohl na všechny ty políčka nebo na všechny ty obálky jako si odkládat stranou, tak vlastně se navedeš k tomu, hele, jak já to můžu udělat, nebo co já můžu změnit, abych na to vlastně měl. Přesně. Protože většinou všichni tady na tom skončí, což jsem třeba skončila já, tak říkám, hele, já se nemůžu ale odkládat, protože na to nemám. A v tu chvíli ti jako ani nenapadne změnit práci nebo udělat něco jiného. Prostě si řekneš, hele, nemám na to, tak to nebude. Ale to zajištění té budoucnosti, ježdění na dovolený, užívání se toho času vzdělání je jednoduše důležitý. A pokud víš, že ti ty peníze nikam neutíkají, jakože by si furt někde rozhazoval, tak je to za mě něco špatně, že ty nemáš na to sám sebe zajistit do budoucna. A jako strašně dobrá ta otázka, kterou si řekla, jak to udělám a co můžu změnit. To jsou dvě otázky, které, jako, když přesně dojdu do bodu, že nevím, nebo mám pocit, že tam jako ta cesta končí, tak když vytáhnu tyhle dvě otázky, tak se vždycky dozvím strašně super věci. Protože minimálně, a to je věc, kterou jako taky neumíme jako společnost, nebo já to na sobě hodně vnímám a vidím to i kolem sebe, že si neumíme říct o pomoc. Jo. To znamená, i kdyby co můžu udělat pro to, abych to změnil a nic bych nevymyslel, tak by tam mohlo být, OK, koho se můžu zeptat na to, co můžu změnit. A to je jako to, když si někdo jako dovede tohle to dát, tak to je jako velký game changer, který tě může jako posouvat daleko rychleji než cokoliv jinýho. Ale to je vytáhnout to... To ven. To já úplně neumím a jak se na mě ty lidi budou koukat a to... ne, to moje egíčko je vlastně jako strašně silný, takže já ho radši nechám být v té husté pozici, že jsem vlastně jako dobrý a že to všechno zvládám. No. Hele, já vždycky říkám, že za mě v pohodě, v pořádku, v kolik ti je, ať už ti je 15, ať už ti je 20, ať už ti je 40. Ale pokud víš, že jsi s něčím nespokojený, ať už je to postava, životní styl, psychika nebo finance, tak není jako ostuda jít za někým, kdo tomu rozumí a nechat se poradit. No jasně. Že to jako neznamená, že když jako je ti 30 nebo 40, že už bys měl mít miliony. Ne. Jsou lidi, kteří to nemají. A je ti blbě, tak taky jdeš k doktorovi. Jako taky si doma jako slepák, tyjo, tak počkej, kde mám ten nůž? Ale já si to jdu udělat. Jsou momenty, kdy je nám to naprosto přirozený. Neumím si ostříhat vlasy, neumím si udělat melír. Jdu a jdu prostě k někomu, kdo to umí. Nevyvrtám si sám zuby, jdu k někomu, kdo to umí. Mám bordel v hlavě, jdu k terapeutce a tak dál. To je taky ještě trošku no, jako dogmatický, ale už je to začíná daleko lepší. Ale jako jít mluvit o financích někde, nebo tak už jenom připustit, že mám problém s tím, jak s nima nakládám, to je normálně, jak kdyby tě dali na pranýř prostě na hlaváku a všichni od tebe házeli schnírajčata, mi přijde, že to těm lidem tak jako připadá. Jo, vadí jim to. Takže jako, ale ono jako, jasně, buď to můžeme dělat jako ta většina, nepřiznat si to a nehledat tu pomoc, takže budeme žít ten život té většiny. Mějte se hezky, ale jako, nebo budem prostě měnit tyhle zajetý principy a jako říkat si o tu pomoc, sdílet to, jako, že nebude hustý, že si skoupil, nevím, iPhone za 20, prostě hustý, ale že bude hustý, že ve 20 letech máš třeba, nevím, 100 000 jako v aktivním majetku. Wow. To mi přijde hustý. To je. Jo, protože já, kdybych ty informace a ty dovednosti, které mám teďka měl, když jsem začínal se svojí první brigádou, což prostě bylo to KFko na kuchyni za 65 korun na hodinu v té době. No jasně. Se prostě potíš jako prase v létě v džínách, v tričku, jako v tom nechutný. A věděl jsem to, co vidím teďka, tak bych za sebou přišel a nafackoval bych si, co jsem s těma penězma dělal. Mohlo to být jako jinde, ale dobrý, zase jako stalo se, co se stát mělo, jo. Ale jako dneska u těch mladších vidím, že se víc zajímají o tu tématiku, že je přesně je dostupnější vzdělání, tohle z toho investice, tohle to, tamhle to. Ale jako ten start za mě je úplně jedno, kolik mají těch peněz. Nejdůležitější je, že jim těch 18. Že ta hypotéka je čeká za 12 let, že když jako začnou odkládat teďka po těch 5 kilech do něčeho, co jim bude generovat nějaký výnos, který se bude jako nabalovat, protože se úročí i úroky. Tak ty vole, to je někde úplně jinde, že jo, než my, když jsme začali 25 a tak dál a tak dál. Jako ale mě to taky chvíli trvalo.
furt je to dobrý, ale jo. Za mě jako ta finanční osvěta a už vůbec tyhle ty první návyky mají být v momentě, kdy se setkáváš s těma penězma poprvé. Takže vlastně jako devátá třída základky, v podstatě, když bereš kapesný a tyhle ty věci, tak tam už by měly být nějaký základy. A je jedno kolik, že si odkládáš na spořák 50 korun, protože vyděláváš 5 000. Ale jde o to, že každý měsíc uděláš tu aktivitu, která znamená, teďka platím sobě. A pak bude daleko jednodušší, až budeš vydělávat těch 35, odložit těch 3,5, protože už to máš najetý. A ne, že za mnou přijde člověk, který mu je 30, bere pade. A z těch pade prostě 35 vyletí v oknem, protože si užívá. A teďka ho uč ten návyk. To je to samé, jako přijde za tebou člověk, který si v životě nehejbal a jako baštil mekáč a tohle a ty mu začneš jako říkat první něco, no tak ty bál, jako fakt, jo. Tak to musím dělat tohle. To je jako fakt. To jako, a to já nevím, jestli mi chce. Jako, to je těžší. To znamená, jako čím dřív ty návyky ty jako lidi mají, tím jednodušší je potom na to přidávat tu intenzitu. Jo, taky prostě nejdřív musíš umět ten dřep, pak můžeš čapnout tu osu a pak nadávat ty kotouče, že jo. Vždycky, co říkám a co je strašně krásný, je to, že všechno jde přeučit a všechno jde naučit. A ty návyky jdou vybudovat a jdou změnit. Takže pokud se tady v tom někdo vidí, což si myslím, že se v tom někdo třeba uvidí, tak vyloženě tady já vám tam dám odkaz i na Los Locos, i na tebe, Honzo. Za mě, když jsme se viděli jako poprvé, tak mi to dalo taky strašně moc, i teď, když spolu komunikujeme. Takže pokud byste se chtěli na někoho obrátit ohledně financí, tak si myslím, že jsi skvělá osoba, ať už vtipná, ať už opravdu víš ohledně financí, takhle se zajímáš i o ten seberozvoj. A to je celý celek, že to není jenom, jo, tak mi pojď říct příjmy výdaje a nazdar, ale zajímáš se o to fakt do hloubky a i o toho člověka a to je za mě důležitý s těma financema. Nemůžeš řešit jenom finance bez sebe a nemůžeš řešit jenom sebe bez financí. To je jako jedno s druhým. Potom bych taky dál odkázala ráda naše posluchače na Los Locos, kdy teda doufáme, že bychom mohli, nebo i kdyby ty si chtěl, nějak i něco jako sám dát nějakou přednášku, anebo jestli hodíme i společnou na nový rok, konečně. A necháme to asi ještě jako otevřený, jestli společnou nebo sám, protože toho určitě taky máš hodně, takže to se ještě domluvíme, ale určitě jako na nový rok, někdy v tom prvním kvartále, jako leden, březen, bych tam něco vykop, protože si to zaslouží ten projekt už nějaký nádech, nějakou realitu a moc se na to těším. Určitě. Tak tím, že už jsi začal na těch školách, přednášet, tak já věřím, že to půjde dál. A normálně tě vidím i v těch devátých třídách, jak tam seš třeba fakt pravidelně a aspoň jednou za půl roku nebo za čtvrt roku tam přijdeš a řekneš to vlastně těm dětem ještě a ty si už začnou budovat ty zdravý návyky k těm financím. To by byl ideální stav, no. Protože to se fakt neučí. Neučí se to, jak se chovat k sobě samým, jak reagovat a ohledně financí, to v té škole chybí. My vylezeme ze školy a my nevíme vůbec nic. Jo? Takže jako na to, že nás to má připravit na život, tak to vlastně jako moc nefunguje. Ale tak, duchovci, umírovci a živím, kdy byla jako zlatá byla sicilská nebo něco takového. Hele, to už se taky moc nepamatuju, ale já když jsem vylezla, když jsem začala podnikat, já jsem přišla takhle s tím papírem a říkám, dobrý den, potřebuju, prosím vás, OSVČ, tady mám certifikát. A něco mi s tím udělíte. A ona, no a potřebujete to takový, makový nebo tohle? A já, nic nevím. Nic nevím, potřebuji to. A vlastně, kdyby to paní nebyla ochotná, anebo by mi tam dala něco špatně, tak já to vůbec nevím. A znalost neomlouvá, takže já jsem to neřešila. Takže řešte sebe, řešte své finance. My se na vás budeme těšit. Určitě. Doufáme, že se vám líbil náš podcast. Tak se možná můžeme otočit, ať nás vidějí oba dva. Tam. Projíkám teďka, ať nás vidíte oba dva. Za mě finance jsou absolutně skvělý téma, bála jsem se o něm mluvit, teďka to řeším skoro každý den a i mě to baví, fakt, jako když pak vidíte na tom spořáku ty penízky, tak já si vždycky spořím a čím víc si spořím, tím víc mě baví spořit, protože z toho mám fakt jako hroznou radost. Protože je vidět ten výsledek. Takže jako fakt se na to zaměřte. Pokud by vás cokoliv zajímalo, určitě pište otázky.
s Honzou se vidíme, takže vám poté můžeme namluvit něco, nějaký stream třeba, nebo domluvit, nebo domluvit nějakou další epizodu a budeme se těšit na vás třeba zase někdy příště. A za mě už jenom poslední, dejte si ten čas a tu hodnotu v tom a tu lásku, že se jdete učit něco úplně novýho, jo, co vás nikdo nenaučil. Takže je to v pohodě, že to bude chvilku trvat a že to bude možná i bolet a tak dál. Já moc děkuju za pozvání, bylo to moc příjemný. Děkuji. A budu se těšit příště. Já taky. Mějte se krásně a myslete na sebe. Ahoj. Ahoj.